Dámy a pánové, moc děkujeme. Tak nás teď prosím ještě chvilku nezastavujte. Nebo zmrzneme. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Running through the sky, 100 degrees is running cold, it's too hot.
chvíli, kde to oslavíme, když v Outu Areně už jsme byli pětkrát. Tak to bude asi někde jinde, ale... Bude to v únoru, přátelé, bude to v únoru a možná to bude v Outu v Univerzu, hned vedle. A asi tam zahrajeme něco podobného, co jsme dělali na našem online koncertě. No, tak se s vámi eventuálně budeme těšit na viděnou tam, anebo někde jinde, ale v každém případě, prosím, nezapomeňte, že přátelé zůstanou přáteli. Friends will be friends.